Vítám vás tady na tom našem setkání, které je věnováno Platanové aleji a jejímu, řekněme, pěstebnímu a zdravotnímu stavu. Předpokládám, že právě proč jste přišli, protože se zajímáte o stav věcí a zajímáte se o stromy a máte ke stromům blízko. Kvůli špatnému stavu se o budoucnosti více než stoleté aleje platanů javorolistých, kterou vytvořil v Letenských sadech známý zahradní architekt František Thomayer, vedou debaty již mnoho let. V roce 2006 nabídl magistrát občanům možnost rozhodnout o podobě sanace aleje. Referenda se tehdy zúčastnili 200 lidí. Varianty, o kterých se hlasovalo, byly pojmenovány radikální řez, nechat dožít a postupně. Lidé tehdy vybrali variantu, která počítá s tím, že by se stará alej nechala dožít a zásah se odložil o zhruba 10 let. Magistrát nyní nechal vypracovat na platany nové posudky. Ve středu 17. února 2016 se k budoucnosti aleje uskutečnila veřejná diskuse s otázkou o dalším postupu. Asi 20 zájemců provedl zasněženou alejí dendrolog Pavel Bulíř, který přítomné informoval o stavu stromů. V toho počtu stromů je tam asi, nebo v té aleji se nachází zhruba 80 jedinců, z nichž ten stav je značně proměnlivý. Dá se říct, že naprostá většina jedinců, kolem 80%, je v špatném až velmi špatném stavu. Z hlediska toho detailního průzkumu vyplynulo zhruba 17 stromů, tuším, se stavu velmi špatném až kritickém. To znamená, to jsou stromy, které jsou v podstatě z hlediska bezpečnostního i zdravotního velmi problematické. Názory přítomných v otázce, zdali vykácet celou alej a nahradit novými stromy, nebo odstranit jen ty těžce zasažené a postupně dosazovat místo nich nové, se mírně lišily. Avšak většina z přítomných občanů Prahy 7 je pro postupnou obnovu. No, můj názor je takový, že by bylo dobré odstranit ty havarijní stromy, který mají nejvíc těch chorošů, který mají označený, a ten zbytek nechat a pokud možno dosadit, anebo udělat postupnou obnovu, jako je tady na to jedné části, která tady je. Pokud nějakou obnovu, pravda je ta, že pokud se tady ty stromy nechají ty velké, tak tady ta výsadba za chvilku opravdu bude odcházet a prostě už se nedá dohromady. Pokud se vysadí nové stromy, které budou vzrostlé, oni zase několik let budou sedět, čím se vysadí větší strom, tak tím potom zase hůře se adaptuje na ty nové podmínky, takže zase chviličku budou sedět naprosto úplně tak rychle, ale potom to doženou, za 20 let to nikdo nepozná, jestli to bylo v tom 5 let rozdíl nebo nebyl. V průběhu akce zazněla také kritika na adresu magistrátu hlavního města Prahy, který Letenské sady spravuje, za zanedbání péče o alej. Takzvanou revitalizaci, výsledkem čehož bylo zlikvidování všech akátů a zřejmě prodání dříví a zarostění těch strání kustovnicí a cizokrajnými dalšími stromy s tím, že akát není původní dřevina a přitom parky nejsou žádnou přírodní rezervací nebo chráněnou krajinou vlasti, tak se podívejte, jak vypadají ty letenské strany a znova se má kácet. To je chybná údržba celé té aleje a mohly by se zkrátit koruny na polovinu a vykácet všechny vadné stromy a dosadit je.